Čím to je? Proč si je nechal postavit takhle malinký? Tak za prvý, potřeboval uzurpovat spoustu men, tady nejenom, že už Hatshepsut ho dala do svýho chrámu, ale občas si tam ještě připsal a chtěl na ní budovu, aby to vypadalo, že jako jo, jsem tam taky. Ale ve skutečnosti tam samozřejmě vůbec neměl tělo. Kde si nechal pohřbít svoje tělo? V skalním hrobě, ne? Přesně tak, v údolí krále ve skalním hrobě. A hrob, který obývá Tutmose III, se jmenuje KV34. Budeme se teď s těma číslama setkávat stále dokola. Dneska ke konci semináře pak přinese David ještě nějaký papíry, tam to budete mít mapky a obrázky, ale to uvidíme dneska. Ona samotná Hatshepsut taky nebyla pohřbena tady v tom zárušním chrámu. I ona měla svůj hrob. Také. A to je zajímavé, právě Hatshepsut byla první, která vymyslela nebo začala s tou tradicí vykopávaných hrobů. V dutině nějaký. Ona začala to údolí králů, když vlastně byla královna. Původně to měl být hrob pro ní. Ale později, když se chopila moci, tak ho rozhodla předělat na hrob Tutmose, kterýho z něj myslíte? Tutmose prvního. Ona milovala toho své otce, jak o něm říkala, že on chtěl, aby ona vládla. No a právě pro něj nechala vybudovat sarkofág. Toto je ten sarkofág, možná si ho pamatujete. Ten jsme si už jednou ukazovali, jak Hatshepsut ho původně nechal vyrobit pro sebe a pak smazal svoje jméno a napsal tam toho svého otce. Tenhle úžasný sarkofág jsme našli v díře. Já vám ukážu, jak vypadá to, kde tedy Hatshepsut přebývala. A ten hrob, který obývá ona a její otec, se jmenuje KV20. KV20. Vypadá hrozně zvláštně. Tady máme schéma přibližné. Na počátku celého toho hrobu je obrovská dlouhá chodba, která jde dolů. Ta chodba se poté zatáčí ve zvláštním sklonu, až se úplně mění ten směr a jde zpátky vlastně tím směrem, kde původně byl ten východ. Jo? Když se podíváte tady ze zhora, takhle to přibližně vypadá. Tímhle zvláštním způsobem postavil. Chodby nejsou nijak, jo, tady ještě vidíme jeden, tuto je úžasný obrázek. Jak skutečně se klesá schody. Jo. A v tomto hrobě už nacházíme úplně nejstarší rozdělení hrobů v údolí králů. Oni totiž ty hroby, které tam jsou postavené, nejsou postavené každý libovolně. Ale všechny hroby v údolí králů mají určitý skrytý systém. Jak jsou tam postupně řazené chodby, postupně místnosti a co v těch místnostech a chodbách je. Tady to vidíte písmenama A, B, C, D, E, F, H, I a pak tady jsou ještě další. Ne všechny hrobky mají všechny ty písmena. Neboli ne všechny hrobky mají všechny typy místností. Ale některé místnosti vždycky tam jsou. Je tam vždycky úvodní místnost, teda úvodní chodba, Ačko a Bčko, ta chodba za ní. Vždycky je tam ten hlavní sál. Tady je to F-ko. A vždycky jsou tam i nějaké boční místnostky, tady vidíme taky, ve kterých jsou většinou uložené poklady. My těch vzorů uvidíme velké množství v průběhu dalších měsíců. Tenhle ten hrob je nejstarší, tady vidíte ještě další krásný plánek v podstatě. Takhle vypadá vchod. Dnes. Nevím, jestli jsme si někdy říkali vůbec, jak to tam fungovalo. Jak
Víme, že v podstatě ti, kdo stavěli tyto hrobky, žili ve vesnici Deir al-Medina. To jsme si ukazovali na té mapě, že jo. Přibližně 50 lidí, když přišel nový panovník, až 60 lidí, se sebralo a dostalo úkol vybudovat pro něj tu hrobku. A trvalo to třeba 6 měsíců. Což není zas tak dlouho. Ty základní práce. Bylo nutné teda vytesat hrubou chodbu, pak přišla druhá četa, která to vyhladila, a pak třetí, která tam nabarvila věci. A pak čtvrtá, která to vyplní předmětama v podstatě. Netrvalo to tedy moc dlouho, když to vezmete do určité míry. I když ta práce nebyla příjemná. Sami docela znamená, tam prej hrozný horko vevnitř a tak dále. V podstatě Hatšepsutina, Tutmose prvního, tedy hrobka, je snad skoro jediná, která je absolutně nezdobená. Takhle to tam všude vypadá. Je to příliš zvláštní, možná, že to je skutečně jedna z těch prvních fází, že se vyřádili v podstatě na tom svém chrámu, že jo, tam Hatšepsut, tam dělala reliéfy a tak dále. A tady tenhle hrob asi považovala skutečně, že bude jenom nějakou chodbou. Nevíme, jestli tam vůbec byly uloženy nějaký poklady. Těžko říct, jestli náhodou nechtěla prostě, aby to bylo takhle bezpečné. Ale něco tam asi bylo, nějaký pár předmětů. Třeba její pohřeb, maska a tak dále. Ona Hatšepsut pravděpodobně nebyla nalezena stejně v tuté jeskyni, protože ji potom přesunuli. Během toho, co se hloubily tyhle ty chodby, tak byly vždycky vchody odkrytý. To bylo bezpečnější, oni byli zapečetěni, aby se dali chránit, každá ta hrobka ve starověku, ale nezasypávali je. Protože potřebovali vědět, jestli se tam teda někdo dostal nebo ne, a to poznali podle toho zapečetění. Kdykoliv kněží viděli, že dochází k rabování těchto místností a míst, tak začali v podstatě po nocích, kde si to museli to dělat v noci, to muselo být strašný, tam, prováděli různé expedice, kdy vyndávali mumie a předměty z jednoho hrobu a dávali je do jiného. A takovýmhle způsobem byla pravděpodobně přestěhována právě Hatšepsut, kterou jsme našli v nejbližším, pravděpodobně našli, v nejbližším hrobě, který byl malý, nekrálovský a patřil její chůvě. Tam byla nalezena pravděpodobně její mumie. Takže to je ta, kterou máme na obrázku. Takhle vypadá ten originální hrob, ve kterém stále je tento sarkofág. No, možná ho teda vyndali, ale prostě byl tam v době, kdy to našli. Je prostě úžasný, krásný. Takhle obrovský. Tak takovouhle zvláštní hrobku vytvořila Hatšepsut, ona začala s tou tradicí. Ale Tutmose třetí tím, že se nevyřádil v Deir al-Bahri, postavil si malinký chrám, tak chtěl něco lepšího. A začal revoluční dílo. On začal celkově revoluční stavitelská díla. Postavil sedmý pylon v Karnaku. My někdy budeme brát ten hlavní thébský chrám. Ale teď, když nevíme ještě ty vladaře, tak by nám bylo k ničemu jakoby vidět v podstatě ty jejich tváře. Takže až je dobereme, tak si probereme celý ten chrám a kdo co postavil. Tohle to je zádušní chrám, který našli vědci v Abydosu. Abydos je takovýto posvátný město, kde údajně byl pohřbený bůh Osiris. A tam našli opět takovýhle pozůstatky chrámu, kde pravděpodobně Tutmose uctíval tedy tohoto boha zemřelých. Tady vidíme zbytky noh, no, nějaký sochy zmumifikovaný Osirisou. A takhle asi vypadala ta svatyně. Dej plánek se stromama. Jo.